Jsem na až budu natáčet hru, já jsem se tam ptal, to je 71. díl, dneska bude kratší. Nový update a... Že uvidíme, jak to bude dál. Jsem nějaký pozemky nakupoval. A uvidíme. No a... Jako úplně nic nového není, já mu ty pozemky se nakoupil. A nic nového a... A je to. No, to je ten nový update. Víte, že to jsou hry, že tady máte různý bohové, křesťané a všechno. Můžete nakoupit a tady je takový mystery. A jdeme na to, plnit questy. No, takový kostel. Myslím, že to je toho Homera. Myslím, že celá rodina že umřela a najednou objevil to kostel, ten Homer, ten příběh. No, úplně přesně nepamatuju, co to bylo za příběh, ale je to z toho příběhu. Musím pokračovat. No, nějak později na to bude čas, že plánu natočit nový video, že nějakou stavbu tam už dokonču. Můžu vám ukázat, jakou stavbu jsem udělal, že no, to jedno, kdy to bude a hlavně, že to ta stavba bude hotová v té ve hře Minecraftu, jako mobilní verzi. A uvidíte, co tam se tam udělal. A tak on to je. Takhle to je. Wow, jichu mám 69. Stavě. No, ten kostel. Okay, here goes nothing. Ooh, what? This is awesome. What the heck does? Yay! This is awesome. I have spoken.
Flanders. Můžete napsat, jsem vzpomněl, že můžete napsat, o jaký hry chcete dál. Já pokračoval a co já můžu zase novýho nějaký hry točit a nějaký hodně jako rozšířený. A nejlepší to točit pravidelně. To můžete napsat. Napište a normálně do komentářů napište a uvidím. Tron. Vidíte, že to je jasný, že tohle to přikáží. Ty automaticky, že to přikáží. Tohle to. A já se nevidím, kam to mám dát. Normálně to posunu a je to. No, zase zaseknutí. Musíme pořád čekat, já nemůžu se stříhat, protože to už video bylo to krátký. No jo, když to se stříhalo, bylo až 5minutový. To je blbý. Dát zpátky, pokračujeme dál, není čas. No, tak on to je. Chci něco zkontrolovat a
Uvidím dál. No já můžu něco nakoupit, protože vidíte, že ten něco můžu mít. Třeba toho boha. Se vyplatí boha mít. Bůh, konečně. Takže můžu tady něco přidat, naklikat. What the? Oh, it's better than my normal job. Excellent. Things like this won't happen. Obama's president. This is awesome. To je ještě Ježíš. Tak já si koupím a koupím to Ježíše. Heads up! So that's where buildings come from. Don't you mean happy birthday? Don't you mean happy birthday? No, tak mám budu končit. Příště to nějak zbavím těch stromů a tohle toho. Jak vidíte, to někam do nějakého boxu dám a měli jsme hodně místa, třeba tohle to nepřikážu, jak vidíte všechno, mohu dál a dál stavět, ty stromy někam uložím a takhle to je, jenom to něco poskládám, srovnám a bylo to všechno dobře a končím, ahoj.